A lajky. Dej mi ty lajky, vole. Vidím lidi dneska, nebo co? Ty děláš co, ty vole? Jsme jenom počuješ, ne? Klasika bez blinku. To jsou ty pomůže, že? Počkej, tady jsou taky. Ale kontrola, přiložte doklady řízení a provozu vozidla. Dobrá, za mě OK, dobře dojďte. super, díky. Mějte se. Nashledanou. Ježiši. Ježiš, dědovi vypadly doklady. Jo, co jsi říkal? Taky v klidu, frajer. Aha.